fakt guli. Druhý set. Vidíme poměrně zajímavě vyrovaný mač. Out. Komerční pauza na reklamu na Mary Kay a podobné kosmetické produkty. Fako opět dezorientován, bude odvracet podání do sítě. Přesně tak. Strohý komentář pro TV Fanda. Vidíme síť na tomto prestižním antukovém turnaji a zahraný double fall. Ten se vidí poměrně často v tomto utkání.